Českotřebovský dům dětí a mládeže Kamarád je v poskytování volnočasového vyžití omezen, a tak z kalendáře akcí musel vyškrtnout jednu, která byla pravidelnou součástí jarních prázdnin. My jsme byli spoustu let zvyklí pořádat během jarních prázdnin ve spolupráci s kulturním centrem filmový festival. Z důvodu špatné epidemické situace v České republice samozřejmě tato akce proběhnout nemůže. Školáci však smutnit nemusí. Organizace pro ně připravila hru pod názvem Po stopách významných osobností České Třebové. Tato hra spočívá v tom, že jsme vybrali sedm známých míst v České Třebové a jejím okolí a vlastně děti budou mít za úkol v průběhu prázdninového týdne navštívit všechna tato místa. Jednotlivá zastavení se nachází jak v centru města, jako radnice, kostel svatého Jakuba Většího či budova gymnázia, tak na vzdálenějších místech, tedy v obci Kozlov a na horách. Účastníci rovněž zavítají k rotundě svaté Kateřiny nebo do parku Javorka. K plnění úkolů bude třeba herní karta. Tu lze stáhnout z webu domu dětí, nebo si ji v jeho provozní době vyzvednout od 15. do 19. února. Budou potřebovat chytrý telefon s připojením na internet a budou si muset stáhnout aplikaci nějakou jakoukoliv čtečku QR kódu. Nicméně i to, že nemají internet, není úplně překážkou, protože si to můžou vyfotit a QR kód si načíst vlastně, až se dostanou někde k připojení na internet. Na každém ze sedmi stanovišť budou soutěžící muset najít QR kód, prostudovat si informace o místě a osobnosti s ním spjatou a odpovědět na otázku. Jakmile projdou všechna místa a odpoví na všechny otázky, odevzdávají herní kartu v Domě dětí a mládeže Kamarád a vlastně všichni účastníci budou odměněni. Na tři šťastlivce, které určí losování, čeká společenská hra. Ta prázdninová bude probíhat od 15. do 21. února. Druhé jmenované datum je nejzazším termínem pro odevzdání vyplněné herní karty, a to zasláním soukromé zprávy na Facebooku Domu dětí nebo doručením do poštovní schránky v jeho sídle.